Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k aritmetickým operacím. Na úvod si řekněme, že budeme vysvětlovat pouze základní aritmetické operace, to tedy znamená sčítání a odčítání. Všechny další aritmetické operace typu násobení a dělení se dají z těchto dvou základních operací složit, s tím, že by se tam ještě přidali nějaké posuvy. Věnovat se tomu nebudeme, ale začněme vlastně takovou nejdůležitější poučkou. Ve všech číselných soustavách platí stejná pravidla pro provádění těchto operací. To znamená, já, který počítám v soustavě desítkové, se budu řídit stejnými zákony při tom sčítání, jako ten starověký babylonský matematik, který měl soustavu šedesátkovou. A znovu připomínám, oba musíme dojít ke stejnému výsledku. No a asi bude docela logické začínat odvozovat ta pravidla na soustavě, kterou známe nejlépe, to znamená na soustavě desítkové. Takže podívejme se na konkrétní příklad, například 57 plus 49, jsou to opravdu naše dekadická čísla, tak jak je známe, a pokusme se je sečíst a hlavně sformulovat při tom sčítání pravidla, která budeme používat. Ta jsou pro nás nejdůležitější. Ten výsledek, který tady dostanu, asi byste zjistili během několika sekund na kalkulačce, ale ten bude pro mě celkem nezajímavý, znovu opakuji, zaměřím se hlavně na ta pravidla. Mnohé už znáte ze základní školy, takže víte, že když jste ta čísla takhle sčítali, tak jste si je napsali v první řadě pod sebe. To znamená, že vlastně číslice v, nebo znaky, chcete-li obecně, v nultém řádu byly takhle pod sebou, znaky v prvním řádu byly pod sebou a tak dál a tak dál. No a někde jste museli začít sčítat. Určitě víte, a to bude naše první pravidlo, že při sčítání začínáme nultým řádem. To znamená tím nejnižším a v nultém řádu máme tedy dva sčítance a teďko sčítám 7 a 9. 7 a 9 je 16, ovšem jsem v soustavě desítkové a desítková soustava nemá pro tuto šestnáctku zvláštní znak. To ostatně nemá ani ta naše hexadecimální. Uvědomte si, že tamto F-ko je rovno 15. Tak, v tuto chvíli mi nezbyde, než se nad tím zamyslet. Nultý řád jsou jednotky a já vlastně vidím, že ten výsledek obsahuje 6 jednotek a 1 desítku. Takže jednotky zapíšu pod jednotky, neboli chcete-li nultý řády píšu pod sebe, takže tady mám tu moji výslednou šestku, ale plus ještě je ta jedna desítka. A ta jedna desítka se musí sčítat společně s desítkami, to znamená s řádem prvním. Takže 5 a 4, ale pozor, nezapomenu přičíst tuto jedničku. Takže nemám 9, jak byste možná očekávali, ale mám 10. A jsem zase u stejného problému. Číslo 10 vlastně má 0 jednotek, 1 desítku, že ano, když ho takhle vyjádřím, ale pozor, tady pracujeme vlastně s desítkami. My máme ne 10 jako jednotek, ale toto představuje 10 desítek. Čili 0 desítek a jednu stovku. A já vyjádřím tyto přenesené vlastně vyšší řády touto šipkou. Čili tato šipka, kterou jsem teď nakreslil, vyjadřuje přenos mezi nultým řádem a prvním řádem a tady těch 10 desítek bude vlastně vyjádřeno přenosem mezi desítkami a stovkami. Takže druhé pravidlo je, že pokud výsledek sčítání v tom daném řádu je roven nebo větší, než je základ té soustavy,
pokud výsledek sčítání je roven nebo větší než Z, vyznačujeme přenos. Vyznačíme přenos. Přenos vlastně tedy vyznačíme touto šipkou a přenos mi říká, nezapomeňme v tom vyšším řádu přičíst jedničku. Takže tady skutečně sčítám 5 plus 4 plus tuto přenesenou jedničku a mám 10, čili vlastně 0 a jednička se přenáší do vyššího řádu. Tak, tady asi byste si zase dokázali takhle doplnit nulami a pochopili byste, že jde o konec tohoto algoritmu. Všimněte si další poměrně pozoruhodné věci. Myslím, že toto byste měli zvládnout, toto je víceméně opakování ze základní školy. Máme tady dva sčítance, které mají určitý počet cifer. To znamená, když budeme pracovat v mikrořadiči například s 8-bitovým registrem, tak si představte, že tady by byly čísla 8-místná. Ale výsledek může být o jedno číslo, o jeden řád větší. To je právě způsobeno tímto přenosem z toho nejvyššího řádu jakoby o jeden ještě dál. Takže třetí pravidlo, na které bychom neměli zapomenout, pokud sčítáme, dáme to za třetí, pokud sčítáme n ciferná čísla, může, a já si tady nechám chvilinku, trošku místa, protože sem budu za chvilinku něco dopisovat, může být výsledek n plus 1 ciferný. Tak. Všimněte si, že tady je to slovo může. A mně se slovo může v elektrotechnice příliš nelíbí. Je takové, řekl bych, vágní, můžu něco udělat, ale také nemusím. Takže dohodněme se na následujícím. My ta čísla, která budeme sčítat, umístíme do registru toho mikrořadiče. V tom registru máme prostor pro 8 číslic, ale dobře, vykresleme si zde tedy 8-ciferná čísla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toto je nultý řád, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý až sedmý. Tak tady bude číslo 1 a sem takhle umístíme to číslo 2. Tak a výsledek bychom očekávali, že bude opět v 8-bitovém registru. Kam jinam bychom ho mohli dát? Takže tady budeme mít registr pro výsledek, ale co to znamená, že výsledek může být n plus 1 ciferný? To tedy znamená, že potřebujeme vlastně před tento registr výsledku přidat ještě jeden zvláštní bit a my ho sem přidáme. My nebudeme tvrdit, že ho sem můžeme přidat, ale taky nemusíme. To asi tušíte, že není příliš jaksi matematicky korektní. My ho sem přidáme, budeme mu říkat bit přenosu, bit C, je to od slova carry, čili nésti. A v tuto chvíli vlastně to slovo může škrtám, takhle ho černě škrtnu a budu tvrdit, že ten výsledek je n plus 1 ciferný. Možná se mě zeptáte v analogii s tou desítkovou soustavou, napíši zase bokem, když sčítám 23 a 12, tak teď mi nikdo nemůže tvrdit, že ten výsledek je tříciferný. Dvě dvouciferné číslo, dvouciferné, 5, 3. A já tvrdím, že výsledek je n plus 1 ciferný.
tak ještě jednou se opravuji, já na něj budu pohlížet, jako by byl n plus 1 ciferný. No ale upravit číslo 35 na 3 ciferný není problém, zkrátka doplníme dopředu nulu. To znamená, v případě, že při tom sčítání nenastane přenos z toho nejvyššího, čili v našem případě 7. řádu, tak pořád na ten výsledek pohlížíme jako na 9-ciferný a v tomto bitu se vlastně objeví nula. Rozumíte mi? Čili abychom byli přesní, tak vlastně sčítáme 2 8-bitová čísla a na výsledek pohlížíme jako na 9-ciferný s tím, že tím nejvyšším bitem je bit přenosu carry. No a pokud nedošlo k přenosu do toho nejvyššího řádu, což vlastně odpovídá tomuto případu, no tak tato nula tu stále je a je vlastně jedním z míst toho výsledku. Tak. Předpokládám, že jste pochopili a předpokládám, že by v tuto chvíli neměl být pro vás problém sečíst nějaká konkrétní čísla, takže vezměme si tentokrát například černou barvu, vymysleme si čísla, která budeme sčítat, tak to je máme krásně napsaná pod sebou a podívejme se, jak bude vypadat vlastně číslo, které bude v tom registru, to znamená 0. až 7. bit toho výsledku a podívejme se, jak se nastaví vlastně ten 8. bit toho výsledku. Tak, tady jsou pravidla asi jasná, v podstatě kopírujeme tu soustavu dekadickou, 0 plus 0 je 0, 0 plus 1 je 1, sčítání musí být ve všech soustavách komutativní, takže 1 plus 0 je také 1. 1 plus 1 jsou 2, ale pro dvojku nemám znak. Dvojku v tuto chvíli neumím napsat, nevím, jak se píše číslo 2. Pro mě to je 1, 0. Tato jednička bude vlastně znamenat přenos, takže tato jednička bude přenos a tato nula bude výsledek. Tak, a ještě bych měl doplnit jednu věc. Všimněte si, že pokud budu počítat s těmi přenosy, tak vlastně nesčítám v těch vyšších řádech, to znamená v prvním a dalším, 2 sčítance, ale 3. Podívejte se na tento jednoduchý příklad. A všimněte si, že tady jsem sčítal 5 plus 4 plus tu přenesenou jedničku. A stejná situace může nastat i u té soustavy binární, tudíž já musím si ještě uvědomit, co vlastně znamená 1 plus 1 plus 1. Tak, to jsou 3. A trojku opět neumím napsat, nevím, jak se píše trojka, ale pro mě to je v tuto chvíli 1, 1 s tím, že tuto jedničku budu psát do registru výsledku a tato jednička bude znamenat přenos. Tak a teď už se vrhněme na to naše sčítání 8-bitových číslic, nebo tedy 8-ciferných čísel. 1 plus 0 je 1, žádný přenos není, tudíž tady nic nevyznačuji. 1 plus 1 je, jak jsme říkali, 2, neumím napsat, čili píšu 0, ale jedničku přenáším do vyššího řádu. 0 plus 1 je 1, ale pozor, s přenesenou jedničkou jde o 0, čili máme tady vlastně zase to naše 2, píšu 0, a jedničku opět přenáším dále. 0 plus 0 je sice 0, ale s přenesenou jedničkou je to 1. Tady nic už nepřenáším. 1 plus 0 je 1. 1 plus 1 je 0 s přenosem jedničky a všimněte si, že tady nastává v tom 6. řádu případ, o kterém jsem mluvil, sčítám 1 plus 1 plus tuto přenesenou jedničku, čili zopakujme si, co to je 1 plus 1 plus 1.
Ve výsledku máme tedy jedničku a jedničku i nadále přenášíme. Takže tento případ mám zde, takže píšu jedničku, tuto, a tuto jedničku přenáším do vyššího řádu. Takže 1 plus 0 plus tato přenesená jednička je vlastně tento případ. Nulu píšu do výsledku a všimněte si, že v mém případě došlo ještě k přenosu ze 7. řádu do 8. a vlastně tato jednička se teďko objeví v bytu carry. Takže v tuto chvíli vidíme výsledek. Výsledek je skutečně devíticiferný a určitě se sami přesvědčíte, když budete sčítat menší čísla, jejich součet tedy nepřesáhne hodnotu 255, takže sečtete například 72 a 63, tak se sami přesvědčíte, že algoritmus je naprosto stejný jako tady, pouze ten bit carry se nastaví do nuly. Takže měli byste v tuto chvíli všichni chápat algoritmus toho sčítání. Předpokládám, že v binární soustavě je vám jasný. A měli byste všichni prakticky umět sečíst dvě binární čísla s vyznačením přenosů. Tady bych teda zdůraznil, že ty přenosy většinou značíme jako šipky. Milí studenti, pokud dostanete domácí úkol na sčítání, tak tyto šipky jsou velmi důležité. Proč? Určitě někteří máte kalkulačky, které přímo počítají v binární soustavě a určitě byste dovedli ten zadaný příklad spočítat během 10 vteřin na té kalkulačce. Ale právě ta kalkulačka vám nevyznačí tyto přenosy. A vyznačením těchto přenosů vlastně mimo jiné dáváte také najevo, že jste to opravdu sečetli samostatně. Tak, to je v tuto chvíli ke sčítání asi všechno. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený. Děkuji vám za pozornost.